Hledáte dům blízkosti centra Letovic, ale přitom na klidném místě? Potom bych vás ráda pozvala na prohlídku tohoto domu. Dům má dispozici 6+1 a nalezneme zde také uzavřenou zahradu. A kdo jsem já? Jmenuji se Hana Ožvoldíková a již více než 16 let pomáhám lidem hledat jejich vysněné bydlení a výhodné investice. Město Letovice nabízí veškerou občanskou vybavenost. V Letovicích naleznete kompletní nabídku všech služeb, včetně lékařů, obchodů, restaurací, kaváren a dalších zařízení. Navíc, díky hlavnímu tahu Brno Svitavy je z Letovic výborná dopravní dostupnost. Je zde také přehrada, kde se během léta konají různé kulturní akce. Tento samostatně stojící dům se nachází nedaleko zámku Letovice a základní školy Komenského. Ale nyní se již pojďme podívat do samotného domu. Při zemi domu se nachází prostorný obývací pokoj. Další místností je kuchyně spojená s jídelnou. Praktickým prvkem je černá kuchyně, která nabízí přímý vstup na zahradu a je ideální pro zahradní oslavy či jiné události. Dále v přízemí najdeme také dvě chodby, které poskytují dostatek uložného prostoru, přičemž jedna z chodeb slouží jako společenská místnost. Nyní vstupujeme do ložnice, která díky svému umístění v přízemním patře prakticky rozděluje tento rodinný dům na dvougenerační bydlení. Poslední místností v přízemí je koupelna s rohovou vanou a samostatná toaleta. V horním patře najdeme tři pokoje. Z jednoho z nich je krásný výhled do zahrady, kde je posezení a udírna. Je zde také předsíň, která aktuálně slouží jako posilovna. Poslední místností v patře je koupelna, ve které je potřeba dodělat sprchový kout. Ale nyní se pojďme podívat na technické parametry samotného domu. V horním patře jsou na zemi plovoucí podlahy. V dolním patře najdeme dlažbu a plovoucí podlahy. Pro vytápění jsou v domě instalovány plynové přímotopy. Okna jsou dřevěná. Parkování je možné přímo před domem. Líbil se vám tento dům? Potom bych vás ráda pozvala na prohlídku tohoto domu. Chtěl bych doporučit tady Hanku, která mě... Prodával jsem chalupu 3 roky, jo. Pak jsem ty realitě řekl dost a dal jsem to tady Hance, kterou jsem potkal. No a měli jsme to za 2 měsíce prodané. To je ono tady, jo. Takže doporučuju Hanku. Zdar, Karel.